čaj, na skůrkách jsou kolí. Jdem si střímnout, zas na jehličí, zvednout vlajku nad bílou tyčí. Tak pojď rád, jdem ti hrát, ty plácku obdolí. Hlídej bílej den, kdyby nás uspal mráz, tak přej nám hezkej sen. Láska v tobě už nepovolí, za týden zas ti zahlaholí. Tak buď zdrav, jako pán, ty plácku obdolí. Už nepovolí, za týden zas ti zahlaholí. Tak pozdrav, jak to pát, ty plácku obdolí. Vám to jde. Leva, leva, leva. Tak ale jsem ještě díky nikam nešel. Já si obhajuju svoje šestky lásku a myslím, že nový, co? Tohle je jak blázen. A oni chcou lávat rekordy, co? A i Mirku žerou jako. Jedu. Thank you.
Knihách vázaný v kůži, Saxáno, kouzel je víc než dost, Saxáno, komu dech se z nich úží, Saxáno, měl by si říct už dost. Cizími slovy ti jedna z nich poví, jak muži se loví, buď pan admirál, nebo král. Vem oko sobí, pak dvě slzy vdovy, to svaž a dej sovi, co byl a byl sám, opodál. Zapsáno, v knihách vázaný v kůži, zapsáno, kouzel je víc než dost, zapsáno, komu dech se z nich úží, zapsáno, měl by si říct už dost. A tohle víte, co je? To, bačoch? To tam to hasičací přístroj. Hasičací přístroj, když někde hodí, je tam moc kouřu, tak je tady maska, tady v ty kabel Orben. Orben. Jo? Co je to Orben? To je takový prostě, když se mě volej, posypte se. Na ní se nešálí, tak už jo? Jenom se podívejte, vylezte a puste další. Baterky. To abychom si mohli svítit. Vypadá to jako mušky. Protože když je strašně moc kouzu, tak nemůže nic vidět. Tohle je na to. Ano, to zvládneš, ne? Já jako pohled, já dám vám. Já si tam mám. Já slezu. Jo, já ti budu jistit radši. Pojď, op. Já jsem tam jakože i někteří z těch starých, nebo už. Ne, Boraň tam zůstal jedinej. A ten ještě teďka dostal za racha na kroužek a pojď se podívat. Zrovna když běhá po věci tady v autě. Nejdůležitější věc na autě. Teďka ho tam. Až se to až vylezl, tak ho tam. Never. No když se mění kolo, tak abychom si mohli auto taky zvednout. Když měníme kolo, když píchneme. To má i táta v autě, hele. Vyhářička rozdělováš místo mě. Pavel. Viděl jsem ho tady někde. Nevadí ho tam. Maty, vlez tam. Ty nezvedneš ten tvůj zadek, člověče. No, tak já jsem dal. Budeš muset začít víc cvičit. Počkej, já nic nešel. Jaký to byla? Ej, tohle těžký. Chceš si to potěžka? Jo. A myslíš, že to uneseš? Doufám. To je, když vystříháváte posouta. Jo. Tohle jsou nůžky hydraulické a tohle je hydraulické rozstavovat.
než to začneme stříhat, tak tímhle tím vypáčíme dveře ven a tímhle pak stříháme fantu, aby jsme se dostali za první dvě. A ten konec je jako začínáme vyhnout. Tak pozor, já ti to vyndám teda. To je těžký, je to těžký. Ale nikam si nechoď, to je na hadici a to bys mě utrhl. Rozstříhám ten konek, jinak je na padry. Jak ví, podle toho, jak je to moc rozbitý to auto. A když je hodně, hodně, hodně. Hodně, tak třeba i 10 minut. Zdravotník je u něj vevnitř a... A když je to chvilka... My se snažíme co nejrychleji dovit do stavu. Chvilka je třeba taky minutu, dvě. To je, říkám, záleží, jak je to rozbitý. Řekni tamhle do kamery, čau. Ale spáděla mě mina. Jo, tak budete oba? Hlavně na nic nemačkat, jasný? Pak si nasadí týmaty, jo? No ale vepředu, jo? Ani tady na nic. A do kamery ledové stanice posílají... Kam máme jet? No, informace o tom a tak. Přesně tak. No, jestli to podle mě když to vyšlo takhle na pohodu, takže... No, tak je to, jako to, ale když se jenom, abyste to nevěděli. A tady to je profík hasič. Tačko. To je. Tam seší. Asi dětem vypráví Robert Prodrží má přiblíží se jako vrem a on vám, že sníče se odpráví. Poslední se písek zpívá naposled kytara zní dnešní noc se hochu nemusí sás řeje bohem poslední. Každá loď má někde přístav, každý sen probuzení. Zvítání se blíží, bohem zasíná nový den. Yeah.